Celé to bylo vlastně cíl, aby jsme propojili co nejvíc možných marketingových příležitostí a tohle se nám zdálo jako nejlepší možnost, zvláště když před kolika asi 7 lety s prvním dílem Sparta byla spojená. Tenkrát nás to hodně nakoplo, nakonec ta sezona vedla k titulu, takže věřím, že trošku je symbolika, nějaký znamení Bohu, že teď je další pokračování a myslím, že je dobrý to prostě spojit a najít tam trošku inspiraci. Nějaká ta soudržnost, ta tam z toho filmu je cítit, takže si myslím, že to cítíme pozitivně.